Vytípl to, jo, no, co je? Hajzlik. Jak se když tak... já si zapnu Valoranta zatím. Kolik je hodin? 2 minutky, 2 a 3/4 minutky. Muziku. Vypnutá. No hele, Michale, ale jako doufám, já nejsem žádný profik, jo, tak doufám, že to nevadí. Já taky nepojďte. No, jen aby. Ale prý ti bylo nějak blbě, už je ti líp? No, no už, je to, už je mi líp. Když se blíží konec, víš, tak už je líp. Ne, tak to když tak zapneme, a co tam zatím, když tak, tak nějak přihlásíme na tom Valorantovi. Můžu napsat Refixovi. Uvidíme, uvidíme. Jo, ještě kameru si musím. Tady mám. Jsem danou. Teda, to. Ten Valorant nemá sezónu. A teď nemá Valorant, jo? Vybuchl komp. To bude fungovat. Protože mě... Hlavně doufám, že to bude cukat. Mě totiž včera... najednou... třikrát během půl hoďky problikl ten druhý monitor. Tam co je, ty vole, jak jsem zkusil kabliky, dobrý. Pak najednou začalo syčet a zrnění. Říkám, no a je v prdeli ten druhý monitor. A pak mě napadlo, říkám, hele, zkusím vyměnit kabel. Tak jsem tam dal teda DisplayPortový oba. Tak teď doufám, že se to nebude sekat. Tak teď se nějak musíme přidat. Michale, ty máš, hele, já mám když tak Krabat 72. Tak pokud to nejdu, tak přidám. Pak ten hashtag, nebo jak se tomu nadává. Velký K, jo, Krabat 72. Ten hashtag a 3139. Třeba tě to najde mě. Třeba mě to tě, no. Taky jo, když tak to zkus taky, Maty. To číslo proč, 3139. Je v pohodě. Ale já jsem tam čtyřikrát, já jsem čísla, to jsou... Počkej, tady mám ten kabel nějak divně, moment, tak... Čísla... Budu si stáhnout update, a tak to mám za minutu hotový, to je pohoda. Našlo mě tě to? Ale? Kdyby ne, tak zkusím najít já tebe. Uvidíme, třeba to půjde. To tady je zakydaný, ty. Našlo mě to? Mě ještě jsem zapínal. Jo, pohodě. Kdyby něco, tak nic. Jsem zapnul Valorant. No Matez zatím není to, ani teda Matez, Peťan zatím není. Ani nevím, jestli jsem slyšet na tom Discordu.
podívat, mám nastavený ten zvuk. Měním. Jo, dobrý. Tak friends zatím nula, někdo mě nenašel, někdo není online. Ukázal byste mi prosím ještě jednou ten váš nickname v tom Valorantu. Je to krabat72, velký K. Krabatus 72. Ne, krabatus, krabat. Krabat 72, hashtag 3139. Měl by vám teď přijít pozvánka. Okay. Apex, jo? Jo, to jsem já. Friend. Tak. Tohle mám. Ale. Jinak vítám všechny v chatu. Půjde se trochu rozehrát, si dát svůj sen zkušek. Raken, jo, Raken. Hele, protože je nás málo, tak nemůžeme dát ten... nějaký ten kompetitivní. Jo. Nevím, jak to funguje, jestli to tam přihlásí k nám někoho dalšího, nebo ne. Ale... To bude podle mě stejně jak CSko. Akorát to je takový... Třeba to... Tak přidejte, jsem dal na ten unrated. Jo, to vás musím já přidat, aha. Tam. Ale seš tam? Ano, jsem tam. A teď ještě. Apex. Tebe to nechce přidat, proč? Koho? Tebe tady. Já stej, aspoň abych něco trefil, tak tady trénuju já jim trochu. Teď se připojím, počka. Tak, joint party, jsem tady. To je nějaký, já tady něco dělám asi špatně, ty. Bych měl být teďka s vámi v party ve Valorantu. Teď je tady Michal. Teď to líbilo. Já tě tady nemám, ale já tady mám jenom Michala. Jo, už. In game, kým seš, Apexy? No to líbno. Já nevím, co to znamená. Michal je ready. Ty jsi in game. Já se bojím, že když dám start, tak ty se na to nepřipojíš. Bych měl být v lobby. Teď. Uh-huh. Teď to hodilo start, teda start ready, takže jdeme na to. Error, could not enter matchmaking, co je zas matchmaking? Party is restricted, co to je česky, poraďte mi. Já to vidím poprý. Party is restricted, co tam je špatně. Co z vás cheatuje? Nikdo. Já ne. A píše to jako 10 minut, jako. Tak tady budem... Okay. The following members have active QL penalties, dvojtečka Raken. Penalties... Čekat, ten napřekladač, co to je? Penalties, pokuty. Jasně, ale tady... nevím, Raken, tak nějakou pokutu má. Michale, ty máš nějaký ten od... Following members have active QW penalty.
Takže něco budem... jak je se skupinalizace, tak to asi bude nejspíš něco podobného. Ahoj, ahoj Verčo, vítám tě, ahoj. Tak budeme muset teda těch 8 a 3 čtvrtě minuty počkat. Dokud tak se budeme ještě povídat s chatem a to. Mezitím třeba přijde ten Peťan nebo... Třeba Peťan dorazí ještě. Jak se vede... Musí prejdělat referáty. Jaký tedy, to ještě na pondělek nějaký známky, jo, nebo co? Umprý pro pana z tělocviku. Jo, aha, no, tak to je dobrý. To jo, no, tam musí udělat referáty, to je pravda. Verčo, jak se vede? Doufám, že dobře při pátku, když je víkend před náma. Jak zítra bude to čtení, tak když budeš chtít, tak doraž. Když ten první díl... Bude. Já se na to sám těším. Teď jsem to dočetl znova, ten první díl, to je tím způsobem jakoby taková seznamka s těma hlavníma hrdinama. Ježiš, aby se pak nechtěl se mnou prát. Že jsem tě tady to kvůli čtení knížky zdržel a ty si nejela s ním. Dryfix nepřijde, protože ho mám každý v 10 až jde spát a i o víkendu. Na Verče, nechceš dát s náma Valorant? To je taková pařba. Já to neumím. Pořádně. Tento počítač, já to budu hrát po 13. to budu hrát. Dneska. Kde? Tady Valorant s náma. Ještě musíme čekat 6 a 3 čtvrtě minuty, než vyprší trest. Nevím za co. To je možná, že se opustil nějaký zápas nebo nevím. To je možný. Ale tam jsou, Verčo, tam jsou všelijaký, já nevím, ty spely, já nevím, jak oni tomu nadávají ty, co ty postavy umí. Nevím, se tomu říkám správně, spely. No, nic takového. Děkuji. Já to taky nepoužívám, proto hraju furt nejradši s jednou postavou, která má jenom luk. A vím, co ten luk dělá, co ten šíp dělá, to mi stačí a zbytek nepotřebuju. Když si zkontroluje, jestli tam někde náhodou někdo je nebo není a to mi stačí. Včera, no předevčírem teda jsem to zkoušel s tou jinou postavou a tepák. Jakmile se člověk naučí s jednou, tak jinou nechci. To je hned od začátku, tak tam šla dobře v celku. Ten Valorant je něco jak CSK, akorát prostě tady jsou ty spely, ať takový modernější by se dalo říct. Jo, přesně tak. Ale jinak potom, Verčo, dám Kingdoma. Potom, po Valorantu. Budu pokračovat s tou Terkou, tam se hlavně nesmím rozčilovat moc. Já jsem hodně klidný a vyrovnaný. Tam se nesmím rozčilovat, jsem radši vypnul posledně Teresku. Tam se rozčílil. Ale zítra bude to čtení. Já jsem začal číst ten druhý díl, to se jmenuje Růže a lev. Ten první to jsou rytíři z Vřesova a tam je takový, jsem to nedořekl, to je takový seznámení vlastně s těma hlavníma postavama, které se budou prolínat těma osmi díly, právě češky. No, takže ten první pak je takovej tím způsobem jako nejméně záživný ten první díl, ale jako pak ke konci už to se tam docela začíná. Na, už to tam jiskřit a já nechci spoilovat tady, když bych řekl něco, ale radši nebudu. Ještě 4 minutky a 10 vteřin. 12. Tak vítám všechny v chatu. Tady musíme chvilinku čekat, než začneme pařit. Protože tady máme cheatry.
Ne, to doufám, že ne, kluci ne, co? Přísahám, že nic nemohu. Dobře. Čítry nesnáším. Myslíš ty rytíři z Řesova, kde se odehrávají? Je to v podstatě Šumava, nebo ta Olšová a ten Břesov, to je na Šumavě. Pak se to samozřejmě odehrává Praha a v podstatě celý Čechy. Trochu Bavorsko, potom v těch dalších dílech. A je to 100 let, nebo bezmála 100 let před Jindrou. Je to vlastně za krále Jana Lucemburského, který přijíždí v české země jako 14-letý jinoch. Má za ženu Elišku Přemyslovnu, se kterou se zatím ještě mají v lásce. Jsem moc rádi v té době ještě, to začne skřípat až později. No a teďka tady v tom prvním dílu se vlastně člověk seznámí se všema hlavníma hrdinama, kteří se tam potom prolínají v každém tom dílu, někdy víc, někdy míň. Ale úplně hlavním hrdinou je svým způsobem jeden johanický rytíř. Ahoj, Flixiku. Jeden johanický rytíř. Jmenem Wolfram. Katzinger z Olšové. No a pak ještě Beneš. Sova. No, uvidíš zítra, tam vlastně se všema později, já to samozřejmě asi nebudu celou tu knížku číst, myslím na jeden zátah, ne, nebo to teda nemá nějak moc, má to 280 stránek, ale nesmí ten první díl odradit, pokud by byl zájem, protože opravdu je to taková seznamka ten první díl, jako většina těch sák, nebo těch sérií. Pokud teda nejsou každý ten díl té série, nebo každá ta kniha ukončena, jo, tak je to většinou vždycky takový seznamování se. Tři minutku, budem pařit. Party is restricted. Doufám, že to půjde. Tady čekáme. Tady chystám myš. Klávesnici. Kočku, která mi tu myš bude chytat. Tak já se taky budu těšit, Verčo, mě ta knížka nebo ta série baví, tak jsem zvědavej. Já budu číst, dokud tady budou aspoň dva lidi. Pár vteřinek. Startuju. Jdeme na to. Že nám to najde mapu, že nás to hned někam nelívne. Potvorská hra. Ale to jsem právě jednou měl, Michale v Rakene, to jsem jednou měl v Kantrovi, jsem lívnul právě kompetitivní mod. Jsem musel a my jsme vyhrávali, teda my jsme drtili a já nevím, jaký bylo chvíli a vyhráli bychom. A já jsem musel odejít. Tak jsem toto, a taky jsem měl vlastně na tom ban nějakou dobu na Steamu. Za to, že jsem to líbnul. Ne moc, chvíli, ale měl jsem. Tak co je, najdi nám nějak... Jo, taky jsi měl na Steamu. No. Jenom si myslím, že to je, víš co, pak třeba vím, že kluci
měli problém s internetem, takže se odpojilo, takže se byli odpojeni vlastně a stejně jim to dalo ten match found, dalo jim to ten band nějaký, že jo, no a Icebox mapa. No. Tu aspoň znám, víš, takže na rozehrání je to dobrý. Požíváš toho černocha s těma koulema, jo? Žlutejma. No, toho černocha s těma koulema, no. Já jsem se to, já nevím, jestli když jsi se díval vlastně, já jsem se to nenaučil za, ty, za to celý, za ten zápas používat. Co? 47 vteřin. Já tam mám svůj krásný obrázek. Takže tam není vidět ten odpočet. A tak už nás to tam šoupe. Tak. Always. Křupe to. Tady kosti křupe. Reach. Clear a path. I will keep us safe along the way. I need a drop. To znamená v té tabulce napsáno jako ultimate, jako název něčeho, někdo tam má 0/6 a někdo 0/7, co to znamená, nevíte někdo? To znamená, jak moc máte na bytulku ten útok velký. No. Revealing area. Reload him. There they are. Jsou tam vpravo všichni, hele, 4 tam vpravo budou. Já nevidím, jsem byl po to. Je zase nějaká koule. Michale, bacha, jdou tady všichni. Jdou tam ještě další. Já koukám takový skiny na těch zbraních, tyjo. Tak první kolo jsme vyhráli, super. Tak vítejte, čete. Vítejte. A fanděte. Do toho. Do toho. Půlka je hotovo. Já když hraju, tak si připadám jak malý dítě, tyjo. Ale to je dobře. Revealing area. Careful now. Ti překážel teď, sorry. Vůbec se to letlo. Ale hlavně tam nejsou oni vidět. Kempnem nebo tam půjdem? Tak ty tam asi naběhli, ale ti šli tam tou druhou stranou dovnitř. Vidíte. One enemy remaining. Já si vypnu tady na resp, jestli není na respu. Já si tady zůstávám. Zůstávám z 32 pistol. To mi dám. Super. Nice. Tak vidíte, že nám to jde, už vedeme 2-0. I'll take out their sky. It's something I must do. Já si koupím štíta. A ty to používáš nějakou MP5, ne? V uvozovkách. Don't hold back. Standing ahead. To tam prázdný.
budou zase na druhou stranu. Ačko, Ačko. Ačko jsou, má jich tady hodně. Jsem 120 modrý, je na hit. Běžím za tebou, Michale. One throw. Spike planted. Sorry, bro. One enemy remaining. Reload him. Ještě jeden někde. Defuse. To tady objevil ten poslední, to já jsem ti nemohl pomoct, protože bylo to spoza rohu. Sorry, Michale. Ahoj Vali, ahoj Vali, chceš se k nám přidat na další hru? Já jsem tě čekal teda, protože jsme se domlouvali a ty na tady nejseš. Námi. Jak Apex a Rakan jsou. Se mnou. Tady nejsou, Michale. Když... Tady dali nějakou tu... Tam v té kuchyni. Na A, na B, čekši. Spike planted. Ale kam jsem střílel do prostřed mezi ně, ty. Tak tady to kolo nám nevyšlo. Je to ale škoda, Vali, já jsem se těšil, že dáme. A samozřejmě nedá se nic dělat. Nedá se nic dělat. Lámat přes kolínko to nebudem. Příště. Příště to vynde. A jak se máš, Vali? Hezky. Jsou tam, mě asi nerozumějí. Jsou tam další dva nebo tři? Na to stáhli na to Bčko, no. Ty vole. Dostal nahoře v té bedně, nebo co? No, tam nahoře zložit, Já stejně nevím, co oni povídají, ty postavičky tady, takže... Něco na mě mluví, nebo ne na mě, jako oni mluví asi sami od sebe, nebo jestli něco mačkají ty hráči. No, mluví sami od sebe. Já jsem z toho, já profesionální angličtinář. Už běží ohnivá koule za mnou. Standing ahead. Co to, teď mi to nic neukazuje. Ty vuku, tak to měla víc štěstí, než rozumu, nebo ten hráč.
Vali, a jak se máš? My ult's not ready. Here we go. Many enemies be. Last player standing. Škoda, už. Řidlo vedem ještě, to ještě jde, to je dobrý. They demand a fight. Who are we to disobey? Michale, ty jsi dostal na školu, kam jsi chtěl? No, údajně mi vzali. Teď je vůbec prošel devítku. Scanning ahead. Projdeš, ne? Snad co? No, fakt jo. Já držím palce, kluci, to... Vogo, ty jsou tady vevnitř, v tom baráku. Já jdu zvenku. A tady na to tam docela kosí, teď už ne. Kope, ty zbraně kopou, Tomáši, tak to tlač dolů, je to jako kalach, sakra. Ne, já to nebudu tlačit, protože jsem hňupído. Jsem mohl dát oba tam, to mohlo to být v klidu. Takže máme tu Katrínu, to jo. Vidím oštěp, teda oštěp šíp. Revealing area. Who's next? Found them. Jo, ty vole, kudy ma tady prošel? Nebo to dostal posraná teleportace, ty jo. Debilní teleportace určitě. Hezky, Michale. Super. To byla ta debilní teleportace, ne? Že se mi tam objevil za zády, hňup jeden. Myslím, že teleportovat senioru, ten modrý takovej. To je stejně na prd. Tohle to by měli zrušit, to mi vadí u té hry. Je takový nespravedlivý. To je špatně. Revealing area. Nikdo tam není vidět, Michale. Tam ozáření, ale to neznamená, že tam nejsou, protože se mi zdá, že to někdy ukazuje, jak se tomu chce. Ačko šle, bring the campion. Ačko. Enemy spotted, A. Klovej, ale... One enemy remaining. Spike down A. That's it,
the enemy only looks composed. Their hearts tell a different story. Dáme si smajlíka. Jeho smajlíka. Teď někam to tady vystřelím. Tamhle. Co to udělá? Jo, hele, jdou tady, buď tam na mid, dva. A jeden tady na Ačku. Asi mě skenuje, nebo co to tady dělá, to žlutý. No, teď to tlačil dolů tomu. Jau, něco zeleného. Teď nám to vyšlo dobře, teď jsme si to tady rozebrali, super. Kolik to je? 8-2. Tak to je asi super. Nikoho to neukazuje, Michale. Hele, Norbert Turan to říká, to řve. Tady dupuje vlevo někdo někde. Kdo to tady je, kdo to sem hodil od nás? Ty? Plentnuli to tady. Jo, co to? Ty mi trefil. Stane se, nevadí. Jebo te Bin Laden, jebo te. To jsou niky, ty. Škoda, škoda. Nevadí, nevadí. Last round. Je na to B, jestli je to B, teda jo. Je to B? Revealing area. Tam jdu zase přes ten mid asi. Bacha, tady dole, to mě opepřil on 10, ty. No ty vogo. Ale blbé senzitivitu, mě se to moc hejbe tam. Last player standing. Nevadí, nevadí. 8-4, no, oni stahujou. Oni. A teď pokládáme bombičku. Zmenšil jsem si ty vytou, tak je to lepší. Já jsem s tím trošku a už jsem byl pryč, ty jo. Tady budu sice chviličku zvykat na tu menší, ale to je to lepší.
o to je to lepší. Keep them cornered. Scanning ahead. Vystřelili po mně z Bčka. Kde jsme položili? Bčko nebo? Já jsem daleko, tyjo. Tyhle. Daleko. Last player standing. Mě tam úplně zamkli. Ještě se netrefím, to je Jeliman. Ach jo, tyjo. Teď teda týmu moc užitečnej nejsem. Revealing area. Reload him. Enemy spotted A. Enemy spotted A. Healing you. Shot down. Here. Trevor. Co jsi udělal, jak že jsi tam označil, že tam je někde na tom místě? Kolečkem na myši. Aha. Pokud se teda... Nevadí, nevadí, ale stahujou, ale nevadí, nevadí. Prohry k životu taky patří. Možná jsou na jednu stranu důležitější než samé výhry. Budu teďka na Bčku. Prohra ukáže pravý charakter člověka. Má podobný hár jako ty, Michale. Plant. Silence. Reloading. Put down. Polož to, Fri. Rama na taxi. Je bacha zezadu. Když dostal do hlavu, hlavu ten bardako. Chovej se, Pixi. Dobře. To je tamto baraka, jsem trefil pěkně, ty do hlavy. Ty slabý náboje na tu dálku.
Bčko nám vyšlo. Do snajpera, jo? Hraješ, Michale, i to, Kantra? No tak občas si rád. I'll find them. Stealing sight. Revealing area. Takhle tam vzadu byli, jo? Brzdí ten klouze. Ten nabíjím. Nevidím, co to tady zase kdo hodil nějakýho. Bacha, jsou nahoře, jeden v té bedně a jeden nahoře vpravo za, jako za rohem, hned tady vpravo, Apexi, vpravo na tebou. Vidíš, on se skočil dolů. Škoda. Ty kluky ale museli lítat úplně kolem její hlavy, tyjo, nebo jeho, nebo co to je. No to muselo by všechno těsně, tyjo. Aj, škoda jebo teby na ládene. Je tam vpravo, nebo spíš jako uprostřed. Zase nic nevidím, modrý flash, ty nebo co? Ano, nemám nabito, ty vole! Do prdele. Ve, co tady lítá za mouchu? Vystřel moucho. Já nemám nabito, začátečnická chyba. Totální začáteč. Kam trvi. Vedeme ještě 9-8, ale už jenom to. Ready. Revealing area. My jsou na Bčku, hele. On většina. Stejně mi opepří na 20, ty. One enemy remaining. Plentuj. A odkud? Spike down. No, že tam tam. Last player standing. Když jsem ho tam neviděl, tak kde tam byl? Bude hrát na čas. 30 seconds left. Go spike.
Kde? Hezky, dobře. Super. This is nice. Já jsme tak nějak ty vogo jeden, dva v plusu jenom vždycky. Ale vedeme. Třikrát musíme vyhrát. Byl nějaký pták. Zase tady to nesnáším. Bachaj vpravo, vpravo tady, vpravo bude, vpravo. Vpravo. Už je mrtvé, jo. Já mám plentu. Zezura. Venku. Zezadu. Pojedej přes vrch. A vyhráli jsme, to je důležitý. Komu ace? Jinak čete, co myslíte, vyhrajeme to celkově nebo ne? Vyhrajeme to celkově nebo ne? Je tam s Avkem. Jaký pes jsem přiběh, tyjo. Kdo má planting? Já mám planting. Jo, tady ne. Nice. Ještě poslední vena máme to. Takže to musí být kolik? 21? Hraste myslím celkově 25 kol a 13 výher musíme no, dát. Takhle, aha. Na první dosáhne 13 výher, tak vyhrál celý zápas. A ty vole, tak to teď musíme dát. Ty vole. Zero. Ten ser. Ve mě hrklo. Naštěstí jsem neto. Neškubl s ničím, ale hrklo ve mě. Down. Bagako, nebo ba, co to je za nick. Ale tady nějaká muška nám. Jedeš na můj nový monitor, ty vole. Tady jsem si těžce vydobil na manželce. To je pohoda. Aby tě cholera do rána po poli honila. A ty mi nedělej šoky, Zero. Já jsem starý na to. já jsem to tam dával, blbec, starý. Mám koupil ten jumpscare, ne? Prosím. Mám koupil ten jumpscare, ne? Jo, ne, ten skert, no, jenom skert. Skert mi koupil, já jsem se lekl, tyjo. To je takový to krátký to wow, nebo co to tam udělá.
No to už neomluvíš, ty jo. Jo. Tak dáme ještě jednu mapu, kluci. Už si půjdu. Tak můžem, no. Kam nejdeš, Zero? Tak dáme spolu teda, Michale, ještě jednu mapku. Ale jo. Dobře. Pak... Já děkuju za hry. A... O, já díky, Matek, ahoj, díky moc. A dobrou noc, jestli jdeš spát, nebo... Je hezký večer, i kdyby si nešel spát. Ještě jedno kolo nebo jednu mapku a pak si dám Kingdom a nebo nevím, co si dám, možná Kantra, nevím, já nechci, mi se ještě nechce jít spát, je to sobota. Jít spát nemusím. Match found. Jo, nevím, kolik má gigabyte ke stažení, ale není to jako nějak úplně hodně. Nemá jak 14, jsem zdal. No, nemá moc. Nemá moc. Do 20 giga. Do 20 giga mám. Teď jsem se lekl, ale míň. Ale lekl. Ty vole, já to dám pryč. Já to musím dát pryč. Michale. To je jiný Michal. Já tě zabiju. V pondělí. Už se naštěstí, protože teď jsem nebyl zabraný, kdyby si vydržel. Teď kdybych tam zrovna běžel, nebo nějaký takový to zabraný, a dal bys mi to, tak se leknu mnohem víc. Teďka jsem jenom čekal na hru a to jsem se lekl. Tady ve mně to jako hrklo trochu, jo, ale... Tady tu už maliličko znám, tady tu mapku. Ne moc, ale maliličko. Míšo, Feklo, ty si nechceš dát s náma Valoranta, když to hraješ hodně. Revealing area. Víš, znáte tu hlava poprvé? Trochu. Dá se mi asi třikrát. Tady se propadneš dolů na play. Tady se dolů propadneme na plen. Někde ještě někdo střílí nebo něco. Tady, levo. Tam se dá proběhnout dolů. Ty vole, nic nevidím. Proč to osvětlí svýho a doprava, myslím, to tam vede, ale nejsem si jistý. Nebo doleva. Ještě někdo žije? Tak to vyhrál. Update čekáš, jo? Tady, když půjdeme tady doleva, kde je place? Teď u tebe doprava. Můžou vylíst takový tam na konci těch dveří. Tady vylezou, jo, tady vylezou takhle. Tady je tunel. Scanning ahead. Ale oni jsou na druhé straně, oni běželi zase na ten druhý place. To Bčko. Standing. Flawless.
Jaj, on se vohne, ty vole. Já jsem lempl. Nevadí. Já jsem lempl. Tady tu hraju, tady tu mapu po třetí. Jo. Standing ahead. Tak běželi zase tady na to Bčko. Jakoby. Ty vole, já se nemůžu trefit, vidíš to? Jsem zalemrul dneska, ale totálka. Totálka lemroň. Tu se cuká ten stream? Padá to teda. Reyna, I'll take one side if you take the other. They'll be dead in 5 seconds. Divím, že neběželi semka tady na to Ačko ještě. Oni to mají blíž tam asi, nebo nevím. Pass me the bag, please. I strike a pose like a movie star, classy. Multiple. Gun here. Spike down, mid. Mám jedno HPčko, ty. Tak se někam schovej. Ať zabijou mě radši. Je škoda, že tohle je tak krátký. WTF. Ale stejně to je takový divný, já se nemůžu pořádně trefit dneska. Hrozně s tím hejbu s tou myší, nevím co to je. Ale to je možná Parkinson jako už. To už je možná Parkinson. Dobré ono. Že mám nějakou výmluvu, ty. Hele, já tam Michale hodím to, šíp. Ale oni to doma nepůjdou. Išli druhou stranou. Znáš úplně okolo, myslím, že to je taky tady. Asi jo. Spike planted. Enemy spotted A. Enemy spotted. Kde jsou? Oni šli na Ačko? Oni to celý oběhli a mě jak šašci za něma, jo. Dík, feklo. Díky. To je nejlepší, to je, protože to je správná tvrdárna. A to leknutí budu muset dát aspoň za 1000, jo, a nebo to dám jenom zabity, protože já se fakt tady šlak myokardu.
Mě přivedete do hrobu. Mid. Jo, za mnou byl někde tady, jakoby za mnou. No, tam někde. No, já už jsem mrtvý. Pravo, aha. Jsem rád, že si líbí Feklo nový alerty, no, jsem rád. Co ten tam zkoušel tady to? 2-3 prohráváme, ty. Ne, no, 2-3 prohráváme. Jo, pardon. Škyt. Škyting, škyting. Co, já nikdy nevím, která ta koule, nebo který ten nějaký patří mně, nebo ne, tak to střílím po všem, takže. Defusing, defusing, defusing. Nice, nice, nice. Eklo, tam, jak je ten alert, to vodka, pivo, to by bylo pro Jubyho, co? To by se mu určitě líbilo. Já pozdě střílím, ty mogo. Reflexy nula. Nevadí. Já už jsem fakt starý dědek. No, a tohle by nemělo být, tohle, že se tady někam zmizí, teleportuje se. To by nemělo být. Tady ty fleše, všaky ty koule, to ještě budíš, ale tady ty teleportace nebo to lítání někam do řiti, to by nemělo být. Dá se říct, že to, já tomu taky no. Prosím, ty to máš taky? No, tak něco probíhá. My quiver is never full. Peněz do kantra nebo teda do tohohle nelest. No to je FPS 190, ale do prčic. Stejně to je takový u streamu, kdyby se to sekalo, se mi to sekalo trošku. Ready. A ta teplota, ty. Nastup. Scanning ahead. Ty vole, ono se to odrazí tam někam do prdele, tyjo. Čup, a zjistí to vesmírnou stanici, ne? Spike planted. Spike planted, ty vole. Teď běžej na Ačko, když já jsem úplně někde jinde. Jsem se
That's mid. Good try. One enemy remaining. Reload him. Reload. If I kill all the enemies myself. Vyhráli jsme, nice. I have trouble sharing. Super, vítězství. Tak jsme vyhráli. Tak to bylo rychlý, ale. To bylo rychlý. To bylo vlastně za jednu stranu, ne? Ne. Bo jo? Za jednu stranu, viď? Za jednu stranu jsme hráli, no jenom. Za druhou ani nestihli, ty jo. Za druhou ani nestihli. Yeah. Tak. Michale, děkuju, nebo chceš, dáme ještě jednu jedinou poslední mapku? Já už asi teda půjdu taky. Dobrý, tak jo, tak příště. Jinak... Děkuju za hru a no, na shledanou. Já děkuju, ahoj, ahoj. Ahoj dami, ahoj, vítej. Tak já si dám Kingdoma. Já si dám Kingdoma. To tady našteluju, vteřinku. Já jsem se napil, dami. Teď jsem se napil před chvíličkou. Já jsem to četl a napil jsem se. Četl jsem to a napil jsem se. Já bych si nedovolil. Pepej, tady. Takže KCDčko. Tak, neumím psát. Taky jsem na to koukal, dami, taky jsem na to koukal. A oba dva, ale ještě se budou malinko měnit, ještě tam prej budou trošku nějaký jiný ty, ti dabéři. Tak jsem na to zvědavej. Jsem na to zvědavý. Jinak dal jsem zvukový alerty nový. Tady jako za ty zprávy. Teda za ty groše. Takže měl jsem problém s monitorem. Včera mi začal problikávat tady ten druhý, ten starý můj. Dvakrát nebo třikrát problik, jako černé, jako černá obrazovka chvilku, dvě vteřinky. Pak jako dobrý, pak zase dvě vteřinky, asi po nějakých 15 minutách. No a udělal to prostě asi třikrát. Ne, to právě. Tam mi odešel HDMI kabel. Já například myslel, že odešel monitor, ale odešel HDMI kabel, tak jsem to musel dát přes DisplayPorty oba dva teďka.
Tak já se tady se budu rozčilovat, protože se mi nedařilo posledně tady odtud dvakrát utíct. Teď to mám přes displayport, jenom musel jsem to přehodit. Musím dostat to Cčko, mapka, kde to je, tady se musím dostat. Tak já jsem tam lezl tenkrát, já jsem to pekle, tady jsem to utek. To, a tady byly všude ty šmejdi, ty jo. Tady byly ti šmejdi. My tím rákosím. Svým způsobem je lepší. Svým způsobem je lepší, ale vyžaduje trošku lepší. Potom i jako grafiku malinko, ale to jako na to mám v pohodě grafiku na tohle. Ale chtěl jsem právě říct, že jsem se napřed lekl, že odešel monitor. Pak to naposledy to udělalo to, že to úplně jako zrnění, jako když je v televizi zrnění, že končí televize, je tam zrnění. To teda kdysi bejvávalo. No a najednou jsem se právě lekl, že mi odešel ten druhý jako starý monitor. Tam ty logo, tak budu asi s jedním, tak teď nevím, jak vymyslím, bych měl druhý. Omlouvám, já jsem teďka tady zabraný do hry. Takže moc nepovídám. Ne, nepískej. Ty vole, už mě zase viděli, ty kreténi. Ježiši, tady se zasekneš, ty krávo, utíkej. Proč to nejde? Tyve, já se u té Terezy akorát začínám být na straně, ty vole. Když tam potřebuju, tak proč to nejde, ty pindo. No nejednou to jde, ty vole, to by mě jeblo. To by mě jeblo. No ono totiž mohl to dělat i ten rozbitý HDMI kabel. Ono třeba kdyby, on mohl být už, víš, že jsem s tím měl přece nějaký ty problémy, ne? Že jsem měl nějaký ty problémy, takže ten potom, nebo mohl být už ten kabel vlastně postižený. No takže jsem, teď to vyšumělo úplně. Odešel úplně, no a tak jsem tam dal displayporty a funguje to normálně. A právě jsem se nebudu kupat nové, když fungují displayporty, nebudu kupat nový. Zbytečný. No a když by to nefungovalo, víš, tak bych koupil asi, ale když to funguje a dobře v celku, nemám důvod. Was ist mit deinem Vater und mit Stibor? Moucha, pitoma. Oh. Was ist mit Samuel?
er ist drin, aber... Aber warte mal, Theresa. Sie haben ihn ziemlich übel zugerichtet. Wir bringen dich zu ihm. Hier draußen ist es nicht sicher. Co jsi dělal tam, že jsi tady tak dlouho nebyl? Škola? Fritz, geh und sag den anderen, dass wir aufbrechen. Sobald die Sonne untergeht. Wir sollten den Weg hinter uns verbarrikadieren, falls uns diese Bastarde folgen. Ja, mach das. Hey, du willst die Tasche. Theresa, Samuel. Samuel liegt dort drüben. Hab Dank. Ich sehe nach meinem Bruder. Geht nicht ohne uns. Theresa. Samuel, du lebst. Als du regungslos da lagst, dachte ich, dass du... Theresa, hilf mir, bitte. Ich bin verletzt. Jinak se trošku rozšířil i ten kolek sledujících. Wo tut es weh? Überall. Es ist schlimm. Theresa. Samuel. Jo, ještě jsem novýho, no, dalšího admina jsem ještě vzal. Ich will nicht sterben. Oh Samuel, du wirst nicht sterben. Das lasse ich nicht zu. Ich bin bei dir. Nebo moderátora. Zeig mir die Wunde. Alexe. Es ist schlimm, oder? Ich weiß nicht. Das ist so viel Blut. Samuel. Alexe. Wir müssen dich von hier wegbringen. Der Alexander. Ja. Wie ist das passiert? Diese Heiden stellten uns im Stollen. Bevor wir wussten, was da los ist. Jinak jsem tam na tebe slyšel docela hodně stížností od jiných streamerů. Asi tři různí streameři. Jako různí. Tak docela, to tady nebudu veřejně, jenom ti to chci říct, abys to věděl. Ich hab ihn gar nicht kommen sehen. Es war so dunkel. Da war viel Geschrei. Ganz ruhig, Samuel. Alles ist gut. Docela mě to naštvalo. Du bist ihn entwischt. Ja. To nemám Alexandra, Alexe, kvůli tomu, že mě naštvalo něco. Was ist mit Vater und Stibo? Wo sind sie? Oh, Samuel, es tut mir so leid. Sie haben sie getötet. Beide, ich war dabei und konnte nur knapp entkommen. Sind wir jetzt allein? Vater und zítra budu mít, takový nevšední stream. Zítra budu číst knížku. Večer. Ja, Samuel. Der Herrgott Rytíři z Řesova. Ne, nebudu to tady říkat, tak to ti pak řeknu, když budem sami na Discordu nebo to. Wir müssen von hier verschwinden. Draußen wird es dunkel und eine bessere Chance kriegen wir nicht. Aber ich kann hier nicht weg. Du hast selbst gesagt, dass es ernst ist. Samuel. Takový věc já neřeším veřejně. Ich habe Angst. Ich auch, Samuel. Aber zusammen schaffen wir es. Und wir haben Spitze. Na schön. Já mám na ten stream, už mám přislíbený účast dvou tří holek. Tak doufám, že přijdou. Já ti to pak řeknu, já když jdem hru dolů a pak ji vracím, tak se mi třeba vypne zvuk nebo takhle, já to nevím, proč to dělá. Ale možná to dělal tenkrát taky, mohl to dělat taky, taky to mohlo být kvůli tomu kabelu. No. Bringen wir dich auf die Beine. Nebo se pak teda začal třeba extrémně sekat ten stream. Já jsem třeba třikrát jsem tral dolů. Pak můj stream se cukal. Tady se mi to necukalo vesměs, ale ten stream se jenom začal cukat. Já ti to pak řeknu, neboj se.
No a jak vypadá škola? Dobrý? Budeš mít kompa, dobrý vízo bude. In der Gegend scheint es etwas ruhiger zu sein. Aber Theresa, was ist mit Samuel? Samuel? Der kommt natürlich mit. Theresa, er wird den Marsch nicht durchhalten. Er hat viel Blut verloren. Worauf willst du hinaus? Er mag ein zäher Bursche sein, aber wir müssen uns beeilen. Und Samuel würde uns nur aufhalten. Matthäus, du glaubst doch nicht, dass ich ihn einfach hier lasse. Deine Entscheidung, Theresa. Ich sag dir nur ehrlich, wie es ist. Da budu kupovat asi to, asi vodní chlazení, protože ono, jak na procesor, protože tam mám docela, že mi zvedly teploty tady v tom pořáku, tak on ten větrák trošku i tu bednu. A bude mi to svítit, tak tam bude mi trošku světýlek, budu jak... Ich werde ihn nicht im Stich lassen. Mladý hoch. Ich bin sonst ganz allein. Irgendwo bedinka. Bis morgen bringe ich ihn schon durch. Und ihr flieht, um in Teilenberg allein zu schlafen. Luxovat, to je, to chystám, měsíc, vždycky na to zapomenu. Und wird alles tun, um zu helfen. Nakonečně se mi s Tereskou podařilo utéct z toho jejího mlejna, tyjo, mám radost. Minule jsem se dvakrát nebo třikrát mě zabil, jak jsem vytočený, tak jsem toho nechal. Prosto vytočený jsem byl. Teresa. Der Herrgott schütze dich. Matthäus. Grafika má dobrou teplotu, a ten procík se mi nějak... Mí se zahřívají, no, ty AMDčka. A přitom mám dobrý větrák. Měl bych uchladit. Tak 70, 80 stupňů ještě jde. Die Verbände sind mit Blut durchtränkt. Ich muss sie wechseln. Und ich brauche etwas, das die Heilung anregt. Zumindest Ringelblumen, damit sich nichts entzündet. Und Wasser brauche ich. Matthäus meinte, in der Mine werde ich fündig. Ježiš, v ořechu. Nepřekážej, když ti chci to. Ti chci. So ist's recht. Brat. Kerku. Ježiš, opravdu překážíš, ty jo. A to... Už to nějak nechodí dnes. Ich habe noch nicht alles, was ich brauche. Ich vergeude Zeit. Teda musím ještě sehnat, teda. Vesty. Najdi 3 kusy plátna, najdi vodu pro měsíčku. Tady najdeme tu vodu. Vodovodě. Já jsem měl 6 obvazů, ne? Vazu mám dosti. Dositost. Jsem získal. Za těch 10 měsíčků musím zehnat ještě. Nebylo ještě tady. Ich kann nicht weg.
Ich muss mich um Samuel. Jo, už jedu po stranu, šipka. Letím. No jsem zvědavej, dámy, kolik zítra bude lidí na to čtení. Sieh mal, was ich für dich habe. Ganz lecker. U tebe jídlo? Měl bych mít ještě masíčko. Jasně. Mňamky. To si děláš prdel, nebo? Vole, to co si kvůli prdel, ty. Chuligáně. Ich brauche noch Ringelblumen. Sie sind wichtig. Pojď sem. Hledej. Mal sehen, ob du hier etwas erschnippst. Hledej fleku, hledej, když jdeš k něčemu, ty. Die Hand vor Augen nicht. Spitzer könnte für mich suchen. Das ginge schneller. Kde byl ten měsíček? Třeba se taky hodí jeden. A tady někde byl ten měsíček. Křovina. To je blbý. Pamatuju. Jo. Asi jsem úplný gebulo. Ten kostival teda seberem. Já se musím odskočit na tohle, tu hned jsem zpět. Děkuji za strpení, už jsem zpátky. Dneska se ta Tereza zase všude zasekává, to je taky na dvě věci.
pravdu řekte, tak to vidím fakt líp než tou loučí, to ta louč mi spíš vykáží, ale to je i při jízdě na koni. Tady někde u těch šutrů byly ty měsíček. Já jsem fakt vykvy. Mal sehen, ob du hier etwas erschnüffelst. Vypatlanejte. Čím víc o té hře vím, tak tím víc nic nevím. Až tamhle někde. Už jsem tak tu, jo, jsem asi. Jsem. Tak teď se tady ještě zaseknu. Bude vykydán. Kde je ten debil? No já měsíček nenajdu, no to snad není. Tady v Cčko, až tady dole? Bych byl fakt už takový tuponě. Tady za tu cestou? Nebo ne cestou, ale... Jo, hele. Vím, že byl takhle někde u nějakých křovisek, tyjo. Blbý měsíc. Někde nenazbíral. Už jsem zase vedle. To je samý podělaný kostival. A měsíc žádný. Díval. Je fogo tak někde vylez ty měsíčku jeden bláznivej. Ty hledej ty blbče, taky něco najdi. Dělá prdel ta hra. Vidíte někde měsíček? Jo, taková obrovská můra. Jo, ta je teda. Mám normálně parádní nápad. Ahoj, Liničko. Mám normální nápad, já si půjdu dneska v noci udělat topinky a k ním si dám kakalíčko. Teď se tady rozčiluju, Leni. Pěkný večer přeji. Nemůžu najít blbej měsíček. Kdybych to nehrál tu hru,
prostě nenajdu. Je tady kostival všude. Ale aby nebyl někde bláznivý měsíc. Ček. Ne měsíc. Ček. To je načítovaná ta hra špatně. Přitom si nejsem nějak vědomý, že by ten dřív tady ten kostival tolik byl. Je někde musí být? Tohle. Výběžku. Já ho ne a ne najít. Jinak zítra bude čtení, Leni. Tak doufám, že přijdeš. Hezký večer. No nejde mi, ty vogo, ale vůbec. Ale už jsem se dostal aspoň z toho blbýho baráku jejího. No, a nerozčiloval jsem se. Všude samej kostival. Já si myslím, že to je nějaká chyba, že to je bug. Protože předtím tady kostival vlastně nikde nebyl. Teď tady není nikde měsíček. To tady prošel celý tohleto. Tady jsem ale nebyl. Tam dojdu, počkej, kde to je. Ty, na tu cestu. Tam jsem nebyl. Já nemůžu najít měsíc. Tak musím to na něco svéct, ne? Já nemůžu úplně jako úplně přiznat, že jsem úplnej debil. Takový malej, takový částečnej debil. Ale opravdu lidi, já ho nemůžu najít. Ty vago. Chodí ty blbcí. Proč ji uložím? To vím, že tam leží mrtvoli, ale ten měsíček byl přece kde jinde, ne? Tamhle tak svítěj, tak tam jsou ty no. Tady měsíček, ty bohu, jeden. Zabil jsem ho. Tady je toho měsíčku. Tak se rozsvít, lampičko. Tak. Teda lampičko, loučičko. Já doufám, že ne. Já se nechci hlavně rozčilovat. Kdo tady nějaký mluví maďarsky. No už mě napadne. Aby tě cholera, ty co tady mačkám, aby tě cholera. Čo? A mi to jde, jako myslím to vraždění. Já jsem stál na keři. Tohle palcát. Kdybych zabíral palcátem. Já ty potřebuju tohle. Ježiš, tak to seber zase. Kriste, pane, já jsem úplně... Ten tam hlídal, no, to je nějaký horník, no. Kumána oberem, diku, jablko. Jablko, tady ty věci mi jsou k něčemu, kde se neobleču. Sejfovička, jasněčka, hruštička, vařené jablko.
Kolik máme měsíčků? A questové věci? Ne questové věci, questy. Tři měsíce, tady je čtvrtý. Tam byl v pátý vpravo. A tady jsou mrzlí koníčci. Hej. Hej. A jinak jak se vede, Lení, jak se vede při pátku? To jsem, ten negentleman jsem se ani nezeptal, to jo. Omlouvám se, omluvuju se. To je taky pravda. Ale já jsem našel, jak jsem říkal teďka s tou Terkou právě, není to, tak jak mi to předtím nešlo, tak teď jsem udělal trošku jiný směr, to je ještě jeden měsíček, ale houba. Jeden měsíček, tady, super. Jinak včera jsem si myslel, že se mi rozbil monitor, ten tady, co mám jako druhý. Napřed několikrát uhni fleku. Když už jich mám 10, no ještě jeden. Napřed mi několikrát. No. Ten byl dobrý, protože děcka byly dneska už hodný, už se těší na prázdniny, takže v tomhle směru to bylo dobrý. Ale horko neskutečný. Naštěstí my máme třídu situovanou trošku bokem, takže to až tak tam nebylo, to sluníčko, že to je přece malinko to. Moje loňská třída, ta byla celý den na sluníčku, celý den. Takže tady v tom směru to bylo dobrý. No a až na to, že mi najde ta Tereska, teď už teda jsem našel aspoň ten měsíček, tak to je taky dobrý. Už jsem taky. Nepískej, já chci tohle dát pryč. Pedro je šílený. No jenom dopovím teda ten monitor, no a naštěstí teda nebyl, pak tam bylo zranění. Tak jsem si řekl, no tak ten, a docela to jako hodně praskalo v tom monitoru, tak jsem řekl, tak ten už skončil. Jako správný ajťák, tak jsem napřečil po kabelu a zjistil jsem, že kabel byl rozbitý naštěstí. Tak jsem jenom tam dal nový kabely, respektive display portový kabely a funguje to. Doufám, že ten stream se necuká, že to tady se mi necuká na tom druhém monitoru, tak snad je to v pohodě. To vedro se má ještě zítra stupňovat a pak se má ochlazovat. Nebo ochladit, no má pršet, jako ochladit se asi moc neochladí. Ale pak má pršet. Tak jsem na to zvědav. Ne, ta Tereska tady má tak smutný osud, to je hrozný. V tom DLCčku teda. To, jo, přesně, hele, úplně přesně to jsem měl já. Tam sice nikde nebylo psaný jako časový limit, ale třeba jak jsem byl v té štole a šel jsem až tam dozadu a ona mluví, musím rychle vyléčit brášku nebo pomoct bráškovi, tak vrať se, tak jsem se jako otočil, že? A když jsem to hrál poprvé, tak úplně přesně, jak říkáš ty, normálně jsem se bál, že ho nevyléčím, tak jsem tam lítal jako blázen. No a potom jsem mě takhle umřel, ne? To nevadí. Jinak jsem tady dal nový ty sound alerty. To
do toho, tam jako pročet. Změnil jsem název i odměny, jsou to groše. Když vyluju ten, pardon, Kingdom Come, tak jsou to grošíky. Dneska to vůbec neměla jednoduchý. Jo, dělali jsme si včera při dějepisu, musím pochlubit, tam soutěžil i já teda. Dělali jsme Kahoot, quiz a jeden byl na husity a jeden a druhý byl na Karel IV. Já musím se poklubit. Pan hlavní učitel byl první, já jsem byl druhý a zbytek. Vodka piva, vodka piva, pod konec korporativa, pod vostočné motivy, vyplňujem normativy. Vodka piva, vodka piva. Doufám, že to bylo slyšet. Lení. All die Toten. Spitze. Was sollen wir jetzt bloß tun? Denkst du, irgendjemand im Dorf hat überlebt? Jo, to bylo slyšet. Vielleicht in der Burg? A bylo to slyšet? Spitze, Fuß! Was ist denn? Hast du etwas gefunden? Tak to je super, to mám radost. Protože teď se mi normálně zdálo, ne teď teda, jako teď jak se to pustila, ale teda zdálo. Jak jsem měl poslední a předposlední. Jak by tam dělají verky. Tak mi poslední stream a předposlední. Prý teda zvuk slyšet byl, ale když jsem se díval ze záznamu, na YouTubeku, protože mi někdo říkal, že mu tam nejde zvuk, tak fakt mi tam nejde zvuk jako her. Můj jo, ale ne her. Takže to jsem docela to mě naštvalo. Hey, ist da irgendjemand? Holba? Was ist passiert? Was schreist du hier herum? Du lockst die Heiden an. Ich muss hier verschwinden. Und zu den anderen. Sie waren. Wie hast du den Angriff überlebt? Versteckte mich. Musel jsem si tam dát ještě jeden pro mě. Musel jsem si dát jeden pro mě. Vím, že nemáš rád metalovou, máš ráda metalovou muziku, ale já jsem si tam jeden takový rád musel. Ale tam je tolik těch sound, ale oni tam jdou dát. No, si chceš lepšit náladu, jo? Oni tam jdou dát jako snad i nějaký vlastní, ale to nevím, já na to musím teprve přijít. Musím teprve přijít. Prší, prší, jen se leje, kam s kobylou pojedeme, pojedeme na louky, nachytáme pavouky. Pavouky tam pak vypustíme, kumány si vykleštíme, je to velká paráda, Krabatova armáda. Du bist verletzt? Kann ich dir irgendwie helfen? Ale po přemýšlím, už jsem to říkal, po přemýšlím o jiný, aby to byla se změna. Jsem malinko vymýšlel na pec nám spadla. Vielleicht kriege ich das wieder hin. Na gut, aber sei vorsichtig. Es ist geschwollen. Ich kann es verbinden. Aber mehr auch nicht. Ansonsten fällt mir nichts ein. Oh. Ich hätte ein paar Verbände. Sie schützen zumindest das Bein. Hab Dank. Ich glaube, ich kann jetzt aufstehen. Aber würdest du mir noch bis zur Straße helfen? Von dort aus geht's dann leichter. Seš na cestě do Bříku, nebo? Natürlich. Stütz dich ab. Při se o mě. Jo, takový kus. Jsem s ním šel. Takový kusanec. Napiju se. Tak čejček už nemám. Aber wohin soll ich gehen? Nach Talmberg, wie die anderen. Kávičku. Sag den Menschen dort, was passiert ist.
und hol Hilfe. Mache ich. So, dneska jsem za večer. Ne za stream, ale za večer. Ich gehe zu. Na vypl 4, nebo respektive ten čtvrtej. Plný, ty vole, už taky opatlanej dneska. Na donečky potom. Já jsem to nechal. Tady lovil můru, víš, velkou. Nechal ten svůj, ten... To teď mám za úkol. Já mám i pak klíč prý. Já jsem tady a teď musím jít sem. Ty vole, tak to dálku. Tak jdeme napřed semka. Tečko. Jinak už se těším na dovolenou. Nebo respektive na prázdniny. A tomu říkám prázdniny, ale lidi vůbec neví, že to prázdniny nejsou, protože vlastně je to klasická dovolená. My ještě dejme první týden v červenci, poslední v srpnu chodí do práce, takže vlastně těch 8 týdnů už je 6. To je normální dovolená. My si vlastně během roku v podstatě dovolenou vybírat nemůžeme, protože je škola. A jasně, jsou tam zimní prázdniny a takhle. Ale toho taky není nějak echt. Můžu říct, že ten, kdo si tady tu práci nevyzkoušel, tak neví vůbec. Ale to je to samé jako s každou jinou prací. Jako policajt, jako doktor. Lidi budou jenom remcat, ale ví úplný prd o té práci. Což mě štve, že všichni dokážou kritizovat a nadávat na druhý. Ale vůbec si neuvědomují, že ty, každá ta práce má svoje. Někdo bude říkat, no celý den dřepí v kanceláři někdo, že nějaká kancelářská pracovnice nebo pracovník. Ale že tam má práce nad hlavu těch úřadek a tak různě, to už nikdo nevidí. Všichni jenom chytrý jak rádia. Au, ty jsi kráva. Já jsem debil. Ještě jsem přežranej. Ten prasátko. Kdyby si měli uvědomit, že než někoho začnou pomlouvat nějakou práci, něčí, někoho kurněk, ještě mouka tady ta, tak... Meč by se... Ale chudák pej. Jarmilo, Viléme, Hinku. Was machst du noch hier? Warum bist du nicht wie die anderen geflohen? Ich kann nicht. Irgendwo treibt sich einer dieser Bastarde herum. Was? Wo hast du ihn gesehen? Das Heer ist doch schon weitergezogen. Er muss ein Deserteur sein. Und jetzt sucht er hier nach Dingen, die er stehlen kann. Er schien auch ziemlich betrunken zu sein. Du zadjobnu ze zadu. Kümmere dich um ihn. Zastřelím lukem. Zadjobnu ho ze zadu. Nemůžu raději hned uteč, jak se... Můžu ti, neboj, dobře, protože jsem Tereska, no, tak já ti pomůžu. Warte hier, bis ich dir sage, dass du bedenkenlos fliehen kannst. Gut. Hab Dank, Teresa. Und sei vorsichtig.
Kurva kibaszott élet. Kurva kibaszott. A picsába. Picsába. Szaros parasztok. Hova lett mindenki? Petrhely. Nesze! Na bassza meg! Ne! Sorry, Vořechu. Vo fleku. Bav se dezertéra. Zbavil jsem se dezertéra. Tak už zdechni. Vole, jsi tam jak... zakempenej na křoví, ty. Tak Jarmilko, už jsem se ho zbavila. Wegen der Flucht. Hab keine Angst mehr. Der Deserteur ist Geschichte. Oh Gott, no, ale jinak už se těším. Leni na tu češtinu a pak to fakt spustím hned. Ohne deine Hilfe wäre ich jetzt bestimmt schon tot. Budu plnit co nejvíc úkolů, všechno tady i vynechávám hodně. Ich sehe nach, ob sonst noch jemand überlebt hat. Teďka, kde se podíváme? Dčka, nebo zajdu na to Dčka, tam pobíhá ten... Jakady, tady je doleva, takhle. Takhle. Přemýšlím, že si půjdu udělat kafíčko, protože dneska nechci jít spát teďka o půlnoci, ale ještě tak v jednu nejdřív. To i ten stream je takovej oždíbíček delšejší. Ne o moc, ale o kousek ano. Tady na ten mostíka. Ten mostíček. Na to, že se ten stream neseká. Já opravdu ten kabel HDMI, než se úplně rozbil, tak mi dělal ty problémy určitý, že se to cukalo. Ta teplota. Budu kupovat větráček. Já tam mám sice dost kvalitní větrák na tom, na procesoru, ale koupím si vodní. Velka dovolila. Tak koupím vodní. Musíme si našetřit, ale... On bude bude koupit dvojvětrák, prostě. Bude to dvojvětrák, takže to bude i bednu chladit celkově. Uhni flečku. Takže se na to těším. A těším se zítra na to čtení. Normálně se fakt na to čtení zítra těším. I když tady nikdo nebude, tak si budu číst celá, minimálně hoďku bych si chtěl číst. Dneska jsem to dočet. A zítra si to znova načnu. Bo vlastně už dneska. To jsou úplně mimo. Tady utíkej, Teresku. Tady mě někde křičí ten jeden ňup, ne? Tu svoji milou a ona leží tady někde. Tady leží, no. Je dobře pamatuje, ne? To je trotle, jsem šípem zádek, ty. To je špatný, když se mordují ženský a děti. To je moc špatný. Od někud ho slyším křičet tady. Pavlína, wo bist du? Vidíš kolem ní, Maroši. Bist du verrückt, nicht so laut. Ich muss doch Pavlína finden. Als wir in der Nacht flohen, war sie plötzlich weg. Hier ist es noch nicht sicher. What the fuck is going on? Hilfst du mir?
To by mi šlo tady to zpívat. Musel bych to sice natrénovat, protože už mi ten hlas nefunguje tolik, ale... To by mi šlo! Wo hast du sie zuletzt gesehen? Hier im Wald. Wir versteckten uns vor den Heiden. Jak to, že ještě nespíš, Michale? Já jsem teda rád, že nespíš. Oni tady sleduješ Kingdoma a svého oblíbeného streamera, že? Ein Pfeil flog knapp an mir vorbei. Ich dachte, ich sterbe. Ich rannte und rannte und plötzlich war ich allein. Die Heiden waren fort. Aber Pavlena auch. Ich muss sie finden. Pavlena konnte bestimmt entkommen. Du solltest mit der Suche jetzt nicht dein Leben riskieren. Glaubst du, dass sie sich am Mund verkrochen? Tak jsem selhala. Warum hätte sie so etwas Törichtes tun sollen? Tak jsem selhala. Eher hätte sie versucht, mich zu finden. Oder ihr ist etwas zugestoßen. Ich muss es wissen, verflucht! Jo, tak se rozčiluj, Maruši. Gegen Pavlena. Sei besser nicht so laut. Vielleicht sind hier noch Heiden in der Nähe. Aber ich muss Pavlena finden. Ale ich muss ihr helfen. Najít. Mi pomoc. Was hat Pavlena an? Was sie immer anhat. To samý, co vždycky měla modrý šaty a na hlavě šáty. Ich glaube. Ty jsi mi viděla. Wirklich? Wo? Mám lhát, nebo mu říct pravdu? Čete. Jednička je pravda, dvojka je lhát. Co mám udělat? Chvíli počkám, jestli tam někdo něco na to odpoví. Jednička je pravda, dvojka je lhát. Michal, pravdu. Já osobně, i kdyby to se mi to stalo v normálním životě, kdyby se mi to stalo, tak bych mu řekl taky pravdu. Márošovi. Tak Míša řekl, tak řekneme pravdu. Es tut mir leid, sie ist tot. Sie haben sie wohl erwischt, als sie euch verfolgt haben. Oh nein, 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 meine Pavlena. Ich hätte besser aufpassen müssen. Sie war doch direkt hinter mir. Wie soll es jetzt nur weitergehen? Maruši, und rette wenigstens. Ich pobrečet. Najít si jinou potom. Jsi ještě mladý kluk. Wo soll ich denn hin? Nach Talmberg. Ja, starý dědek bych to měl mnohem horší. Divisch wird Hilfe schicken. Und danach bestatten wir unsere Liebsten. Ich verspreche es. Na gut. Und was ist mit dir? Ich suche nach weiteren Überlebenden. Hätte ich nur halb so viel Mut wie du, würde Pavlena noch... Oh Gott. Hier, nimm. Vielleicht triffst du jemanden, der die Verbände braucht. Gott sei mit dir. Ja, und was? Ich kann dir da immer noch totzeitschka. Běhnem do tečka. Abych se neutopil, la. Peska. Čímáček, čímáček. To tady je ten dřevo, dr, voštěp. Rubec. Voláte. Robert Julian. Bist du es? Hab keine Angst. Ich bin's, Teresa. Já si půjdu dělat kafíčko. Überall. Četě, doufám, že vydržíte. Wo
Já až tady s tím dopokecám, tak se půjdu rychle, tak, nebo takhle to nechám. Hned jsem spánu, hned. Udělám si kafíčko, takže 2-3 minutky vydržte, jenom kafíčko a hned jsem zpátky. Hned jsem zpátky. Děkuji za strpení. Děkuji za strpení, že jste vydrželi. Udělal jsem si dobrou kávu. Já mám dost rozpustnou. Medem. Abych byl zdravý totiž. Abych nezhubnul nic. A je kafe s medem je fakt dobrý. Poprvé se to může zdát člověkovi trošku divný. Ale po druhý už je to lepší a po třetí zase a po čtvrtý už je to nejlepší. A už si jinou jiné kafe nedáte než s medem. A někdy si do toho dám třeba i jako
lžičky cukru, když to chci úplně echt sladký. Ale ne moc, aby to nebylo, aby to nepřemlátilo, ten cukr, aby nepřemlátil. Prvé teda to kafe, že jo? Když je to jenom rozpustný. A aby to nepřemlátilo ten med. Tak vřele můžu doporučit. Kafe s medem můžu vřele doporučit. A chci, to jsem se chtěl zeptat. Nevím teda, kdo, jak to, ale sledujete někdo fotbal? Koukal jste někdo na fotbal dneska? Já jsem teda koukal, musím říct, že naši nehráli. Měli to tak půl na půl. Ne poločas a poločas, ale půlku hráli dobře. Půl toho zápasu, toho utkání. A půl hráli tak jako docela zastrašeně. Ale ten začátek, jak na ně vlítli, já vím, že se to takhle nedá praktikovat celý zápas, to samozřejmě nejde. Ale ten začátek byl fakt dobrý. Fakt dobrý. Kdyby v podobném duchu potom pokračovali celý zápas, tak oni toho gola nedali. No. A tam byla škoda, že ten Coufala podklouzl. To byla škoda, jinak by on by přes ně nepřešel. Jinak by přes Coufala nepřešel. Rabísku, ale jdi na místo. Teď si sem přišel. Teď si sem přišel a chci zase odejít. Do prčic. Já nebudu k tobě tady lítat jako poši. Gut, Julian. Und jetzt geh nach Talmberg. Die anderen sind schon dorthin unterwegs. Lauf wie der Teufel und zwar sogleich. Talmberg. Ja. Jinak budeme si pořizovat druhýho pejska, když jsme napřed byli původně domluveni, že druhého hned pořídíme. Ale až nebude krabísek. Tak jsme se s manželkou domluvili, spíš manželka se domluvila. A my jsme se domluvili, že si pořídíme Staffordshireho teriéra, protože to je přesně pes pro manželku. Ona miluje se dlouhý procházky, já už tolik ne. Rabís to už neujde samozřejmě. No a ten pes je proto jak dělaný, že jo? Stafford, vlastně je to. Dáme ani pořádně říct. No, takže si pořídíme Stafforda a původně jsme fakt chtěli, až krabísek nebude. No, ale tentokrát manželka už samozřejmě zjišťovala nějaké ty věci okolo. Zjišťovali jsme vychovatelské stanice, protože nechceme žádného pejska z množírny. Nebudeme podporovat množitele. Když někdy i ty chovné stanice jsou množírny, to budeme povídat. No, ale tady ta doufám ne. Takže se pojedeme, je to někde, jestli jste někdo někde od Liberce, tak je to Chrastava, tam někde kousek od Liberce, Chrastava asi. Tak se tam pojedeme podívat, protože manželka jako zjišťovala a ptala se a volala na tu jednu chovatelskou stanici a ptala se tam. Ona jí zrovna řekla, no, plánovaný vrch jsme měli, nebo původně plánovaný vrch jsme měli až příští rok, tak jí říkala paní, ale protože byla jako poptávka, jako lidi známí, chovatele a takhle, tak oni mají vlastně mladou fenu jednu, která je právě už jako v letech, jsou jí ty 2 roky zhruba, a
přišel pán nějaký, že ne nějaký, ale nějaký chovatel, a že by chtěl přepustit svého pejska, taky z chovné stanice, takže nádherný pejsci oba dva, jak Fenka, tak pejsek. A my chceme teda Fenku potom domů. No tak mě manželka ukecala, tak tam volala, no, a budou mít štěňátka teďka 28.6. A my se tam v červenci, v ořechu, fleku, my se tam 26. teda 20. v červenci pojedeme podívat někdy v půlce, takže budou ještě malinký. A pokud budou mít Fenku, tak s ní manželka chce zamluvit. Takže FTV bude mít dva pejsky. A mi krabíska líto, protože tak já se s ním budu mazlit pořád. Ale bude malinko upozadněný, ale ne teda z mý strany. A je trošku asi z manželštiny, protože se bude muset víc starat. To je jak s miminkem, že jo? Máte starší dítě, plácnu 4-5 letý, a pak máte miminko, tak je jasný, že to 4-5 letý dítětko je trošičku upozadněný. Ne, takhle jako echt, to by byl nesmysl, i když některé rodiny to takhle mají, že to starší dítě jako kdyby přestalo existovat, což je hodně špatně. My to teda takhle nemáme. No a teď budeme mít asi dalšího pejska. Takže už tady nebudu nadávat jenom na krabíska při streamech, už tady budu nadávat na Freju. Bude se jmenovat Freja. Pravděpodobně teda. Už taky není ošklivé jméno. Ona teda je to vrch. O, myslím, říkala paní, ale bude mít nějaké jejich jméno plus Freja, takže my budeme říkat Freja. Manželka s ní udělá jenom ty zkoušky poslušnosti, to má i krabísek, má nějaký ty asi troje zkoušky. Žanda měla taky dvoje nebo troje zkoušky. Že to manželka udělá, se s ní zkoušky, poslušnosti a tady to. No. A tentokrát bude důslednější, líbila. Vždycky jsem důsledný já na ty pejsky, nezlej to v žádném případě. Ale vlastně musíš udělat tohle, tak to jdeme cvičit, tak to vlastně udělá. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. Du musst auch gar nichts sagen. Du hast das ja selbst erlebt. Ich weiß, dass du es verstehst. Ich möchte dich noch etwas fragen. Weißt du noch, als wir mit Schwertern gekämpft haben? Am nächsten Morgen schimpfte die Mutter wegen dem Kratzer auf der Hand. Okay, das tut mir wirklich leid. Ach, das ist doch alles Schnee von gestern. Ich habe ihr nie gesagt, dass du es warst. Aber auch du hättest den Mund halten können. Sie war sauer, dass ich das Schwert geschwungen habe und nicht den Schmiedehammer. Du hast es ihr verraten. Dein Vater und Stibor haben wirklich die Minen geplündert? Himmel. Ich glaube, selbst Fritz und Matthäus würden das nicht wagen. Und es gibt nicht viel, was diese Banausen nicht tun würden. Ja, natürlich hat Vater das nur für uns getan, aber es war wirklich unverantwortlich. Du wirst es doch niemandem sagen, oder? Nein, das verspreche ich. Das ist nicht, dass ich nur nicht im Jardin Bonsag. Widerlichen Gesellen übergeben. Nicht im Jardin Bonsag, Tresco. Dein Vater wollte wirklich, dass du Meister Tobias heiratest? Ja, kaum zu glauben, nicht wahr? Und hast du mit Meister Pfeffer gesprochen seit dem Angriff? Mitnichten. Er hat mich wohl vergessen oder kein Interesse mehr. Dem Allmächtigen sei Dank. Es gehört doch ein tichy stream. Onkel Tuschek hätte nämlich sicher auch nicht gegen ihn gehabt. Schließlich ist Pfeffer sehr reich. Gut, dass das vom Tisch ist. Ja, kann ich kann probieren, ich gut verstehen. Etra. Tady budu číst, tak jste klej, takže vyšetřím hlasivky. Musím mít hodně pití. A někdy, když čtu, mi stává, že najednou začnu zívat, ale úplně neskutečně. Pardon, to s tím nemá nic společného. Čtu a najednou začnu zívat. Jak kdyby se mi chtělo spát, ale vůbec se mi nechtělo spát. Ist die Sache mit dem Wolf wahr? Klang eher so, als hätte Bianca Hirngespinste gehabt. Naja, nicht ganz. Es war ein wilder Hund, aber Vater sagte immer, die seien noch schlimmer als Wölfe. Gut, dass du Bianca begleitet hast. Bianca erzählte mir von eurem kleinen Abstecher in die Wälder. Jedem hat sie den Ring gezeigt.
Ich dachte erst, den hat sie bestimmt von einem anderen Verehrer bekommen. Hat sie. Von einer diebischen Elster. Wolltest du in Scarlet deinen Vater und deine Brüder begraben? Ja, mit einigen unserer Nachbarn. Männer der Rataya Garnison begleiteten uns. Herr Hanor stellte sie bereit. Und wo sind die Gräber? Samuel ruht bei den Minen. Er mochte sie nicht. Daher ist sein Grab auf dem Hügel, wo ich ihm immer Essen brachte. Da gefiel es ihm. Das ist kein Gewalt. Přemýšlím, jestli ukončit Kingdom a dát něco jiného. Ich habe Mutter und Vater bei unserer Linde begraben. So wie sie es immer wollte. Nebo ještě tady Jindrou udělat nějaký Questík. Sobald sich die Lage beruhigt hat, können wir uns um die Gräber kümmern. Der Pfarrer wird sie dann segnen. Mehr wollte ich nicht wissen. Danke für alles, was du mir erzählt hast, Theresa. Ich weiß, es ist nicht leicht, darüber zu reden. Es hat mir geholfen, weil du es selbst erlebt hast. Hab Dank. Ich bin wirklich froh, dass ale du überlebt hast. Ale ty rozpuštěné vlasy ti slušej víc, Teresko, než v tom culíčku. Also, dass du überlebt hast. Übrigens, Heinrich, ich habe etwas für dich. Von den Waffenknechten, als wir dich aus Scarlet holten. Ich wollte dir das Geschenk schon früher geben, aber es stammt von den Garnisonstruppen aus Scarlet. Sie überreichten es mir für meinen Mut. Aber ich hoffe, ich werde so etwas nie brauchen. Sag schon, was ist es? Ein Schild mit dem Scarletzer Wappen. Ich will, dass du es bekommst. Zum Schutz und als Andenken von zu Hause. Klar. Hab Dank, Theresa. Hab Dank für alles. Skalický obránce. Obleče, ne. Těžký. Ještě mám ten dlouhý, to je dlouhý meč, jo, to je dlouhý meč. Koníčka, zranivý. Tak co mám za kvestíky? A proskoumej důlní dílo, jasně. Hele, teď někdo mi to říkal. Liničko, ty jsi mi to, myslím, říkala, že jak hraš na hardcore, tak tu štolu a jak víc, co kdybych tam zkusil zajít a zkusil jí projít. Co ty na to, že by ses nějak dívala, by ses to nějak psala, aby jsi to potom na ten hardcore prošla? Už jsem měl ten. Bamberský už jsem měl, dobrý. Jsem měl. Kolik mám peněz? 12 000, to je málo. Já mám něco na koňovi. Ok, to prodávám. Vyhazuju, to tady prodávám. Stará. Na parťáka. Nechám to.
Hledej. A tohle to tady nechám. Ale že. Ježíš Maria, nezmatkuj Tomáši, nezmatkuj. Na tobě a pliť to tady. Troj. Tak. Tady. Nejsem hladový, kolik je hodin? 12. To bylo vykoupat. Kočet vykoupat. Asi si zalítám si sám letadla. Jedno kolo zkusím, když mi to půjde. Něco bych si zahrál. Spát se mi ještě nechce. Kingdoma už hraju hodinku zhruba. A ví, co hraju vlastně. Hodinku hraju Kingdoma. Já jsem se chtěl vykoupat, proč jedu sem. Pozdě se načítají textury, co? Tam jak mám hafo. Ale teďka se to i na tom takhle jakoby... Cukáte. Ten kabel asi zlobil hodně. Ty. Je v pohodě, je v pohodě. Je dobře, že aspoň dokážu uspat. Můj hlas je takový rozmilý, že dokáže i člověka uspat. Faktem je, že jsem, když jsem uspával syna, když byl malej, tak mi to šlo rychle. Jsem mu četl nějakou pohádku. Během chviličky spál. Nebo jsem mu vyprávěl, jsem si vymýšlel, ne. Když jsem malýho učil křičet potichu. To bylo úžasné. A naučil jsem ho křičet potichu, protože když jsme blbli, tak samozřejmě jsem ho lochtal a tak podobně, tak malej samozřejmě křičel, smál se a my jsme lezli, protože když jsem tenkrát pracoval v městské policii, když byl malej, tak jsem pracoval v městské policii a... Takže jsem přišel třeba v 8 domů a začali jsme blbnout, že jo. No a malej křičel jako ale smíchy a to, takhle ne, smál se, blbnout. Já říkám, Tomi, musíš se naučit křičet potichu. Tatínku, a to jde. Já říkám, no jasně, já to umím. Můžeš to naučit? A on říká, no dobře. A já mu říkám, tak mě začni lochtat. A já jsem hrozně lochtivej. On mě začal lochtat a já jsem začal dělat. A nevydal jsem ani hlásku. Jo? Děkuju. Lidi, mám příjemný hlásek, děkuju. A nevydal jsem ani hlásku. Ani zvuk. A takhle jsem to naučil malýho. A pak když jsem s ním blbnul, jsem ho lochtal, takhle jsem s ním klepal, opostel, o madraci, to byla pružnina, takže on se vždycky to, tak vždycky jenom palce. A byl potichu a byl klid. A mohli jsme blbnout klidně až do 10 do večera. Mohli jsme blbnout až do 10 do večera. Tak Kingdoma teď uložím. Přemýšlím, že bych si dal toho Vartundera. Tak já bych chtěl rozjet tolik her, možná by to chtělo mít tu lepší grafiku. Ne, zkusím, zahraju si, dám Vartundra.
Am Wartundra. Ale tam si letadýlka chvíli, půl hoďky, vidím. Možná se rozčílím a už nebudu mít příjemný hlásek. Ale spát se mi nechce, takže i kdyby tady potom jste nebyli lidi, tak já si potom asi něco ještě zahraju. A nebo si budu číst druhý díl Rytířů z Vřesova. Přečteme hento. Prachu mám 43 litrů, to je málo. Kolik mi chybí? Chybí mi 9000 bodů. Zkusím teda udělat 9000 bodů na 20. level. Uvidím, jak mi to půjde. Spíš mi to nepůjde. Ale jdu to zkusit. Jdeme dělat hen, lidi. Hen. Jdem to. A budu tady honit mouchu toho. Zkusím to sám. Ty vago, jinak já se musím pochlubit, no. Ledně, jestli jsi viděla. Dáme to. Dáme len to, na tý zdi. Jsem dělal, vlastnoručně jsem to dělal. A křivo držím kameru. To je z toho, jak se mu nadává, z keramiky. Když jsem pracoval na charitě, a tak jsem to dělal vlastnoručně, to je. Přitom já jsem takový nešika tady na ty věci. A ještě jsem vlastnoručně z keramiky udělal hrneček manželce. Tam vidět. No, takže jsem takový šikovnej, nešikovnej. Udělal na charitě a naučila mě to paní, která tam dělala právě keramiku s klientama. A ještě tam docházeli mentálně postižení, chráněné dílny, že pro ně taky dělala nimi. Jsme si vyhlídli, zkusím toho Typhona. Já jsem dost vysoko, ale letět zbytečně dolů. Ale jo, jdu do vřavy. Když tady to letadýlko ještě nemá nic vyzkoumaného pořádně. Takže to, ale už má v základu solidní kanóny. Ale než se otočí, to hrozně trvá. Někdo po mně jde, jak po flusu. Dal jsem critical jsem dal. Další critical. Nestřílej, no jo. To letadlo ještě nemá nic zkoumanýho, tady to moc nešlo. Ale mám zničení letadla. Oko za oko, dobrý. Já teď tam tohle, pak půjdu s těma lepší. No. To už mám víc vyzkoumaný, ale hrozně pomalu se otáčí. Nemyslím kolem své osy, ale do stran. To je škoda. Kdyby tohle letadlo, protože to je v podstatě to samé, akorát, jako co bylo to první, co jsem před chvilkou lítal, akorát s tím, s kterým jsem lítal, tak to je trošku lepší. Je to pozdější typ.
ITP, to je dobré letadlo. Je zase moc. Hyenu. Bych mohl zkusit trefit. Tady se to tady... Kýto, to ani nevím, jak padá. Bude asi bzučet, moskyti bzučej. Au, ty vogo, kdo do mě naboural? Kdo to byl, kdo zmáčkl ten červený čudlik? Kdo zmáčkl ten červený čudlik? Tak tady to už je lepší letadlo. Ví, že jo, vítězství bude naše, jen tak dál. To ví, že jo. Je příští týden, už jdu na trénink poprvý, jo, už se těším na kuželky, jaj boha mojho. Teď těším, už jsem proměnutě úplně nadrženej teď. Jenomže já když se těším, tak to vždycky nevíde, takže já se radši netěším. Vůbec se mi tam nechce vlastně. A jo, to je fakt, že se tam vůbec nechce, protože... To je špatně. Tady těch jaků je, to je jak 9, jak 3, jak 1, jaký v tom je rozdíl. A trošku ani netrefil. Mi to chce vrátit, hajzlik. Ten opepřený, žlutý, oranžový už. Ale já jdu do vřavy bojů. Nenechám v tom své kolegy. Rád by potřebovali, by po mně už nestříleli nepřátelé. Budu se asi opravit, kde máme letiště. Ne, N-ko, M-ko. Hodně daleko. A doufám, Leni, že se ti aspoň zdají hezké sny, když už takhle dokážu uspat hezky. Ne? Výška 570. Kdyby se mi podařilo přistát bez nějakého poškození svého. Teda nespadnu. Což se klidně může stát.
Teď jsem si zničil ještě vrtuly, to je hrozné. To je škoda, další prachy navíc za vrtuly. Pojď si písť. Tři, dva, jedna a letí. To chtělo ještě dokonce něco trefit. To takhle skvěl, že mám čárku, kdo jak vede, jestli mi nebo oni takhle pod kamerkou, takže se na blbě, ale koukám tam na to. Takže to se omlouvám předem. Už vidíte, že takhle koukám jakoby pod kameru, že jsem tak pod sukni, tak je to proto, že tam třeba něco mám, potřebuju to vidět. Už docela mám dlouhý stream, už 3 hodiny, oproti těm, nebo bezmála 3 hodiny, oproti mým většinou kolem 2 hodin. To je taková moje klasika zhruba od 10 do 12. Ale zítra. Zítra, dneska je sobota, takže to nevadí. A už se opravdu večer těším na to čtení, takže všichni jste vítáni a zváni na večerní stream od 10, kde se bude číst kniha. Dělám si reklamu sám sobě. Budeme číst knihu Rytíři z Vřesova, je to první díl 8dílné série. Pojednává to, kdo znáte Kingdom Come, tak to pojednává zhruba období o 100 let dříve. Není to teda jako podle pravdy všechno, to ne, ale jsou tam reálné historické postavy, měly by tam být i reálná města, reálné hrady, tvrze, všechno, co už dneska teda v podstatě neexistuje. A jenom předem upozorním, že ten první díl je víceméně, on je to moc pěkný teda, aspoň mně se to hrozně líbilo, ale ten první díl je takovej seznamovací se s postavami, který se potom prolínají právě v celé té sérii. Ty mapy po letiště jedno nemám moc rád. Mě moc nesedí. Jo, on do mě narazil vůbec. Ničil mi vrtuly. Teď už plachtím zase, no. Asi nic netrefím už, ale zničil jsem letadlo nějak, to je super. Tak jenom dokončím svoji reklamu na knihu, napsali František Needle, série. Hello. A druhý díl se jmenuje, nebo první díl se jmenuje Rytíři z Vřesova, druhý díl se jmenuje Růže a lev, další nebudu zatím jmenovat, to bude mít zájem, můžu dočíst všechny díly. Samozřejmě ne, za jeden stream postupně. Chtěl bych číst vždycky aspoň hodinku, když by se podařilo. Hodinku číst, když málo, tak půl hodinky, ale spíš tu hodinu bych chtěl aspoň číst.
Doufám, že to bude bavit. A aspoň teda ten první díl by jsem chtěl dočíst do konce celkově na streamu. Critical zásah. Červenou vrtulku zase. Nestřílej po mně. Teče mi voda, nebo co mi teče, olej i voda, že mi netečou slinty. Neletím. už nemám ocas. To je blbý bez ocasu. Zase dvojsmysly. To jsou dvojsmysly, chate, co? No to úplně nejhůř 3-2, tak to jde. Když budu aspoň vždycky jeden v plusu, tak jsem spokojen. Když nelítám. Já bych to měl přepsat na tom chatu, na tom chatu, že jo. Já to tady přepíšu. Zpátky se učíme. Letím do bojové vřavy. Přepsal jenom název. Aby četaři viděli, že jsem hrál Valoranta, pak Kingdom Come, teďka War Tundra. Kecám u toho nesmysly. Možná i smysly. Taky dvojsmysly. Jak kdo chce. Dáme to se, možná se pokusím se pomstit, dáme tomu. Maidovi, Sim Kepler. Kepler. Sim Kepler. Tak uvidíme, třeba se mi podaří se pomstit. Je opepřenej, tak třeba ho dám. Ho trefil, ale asi ne zabil. Tak není můj. Tak co tady máme, dámy a pánové? Co tady máme, pánové a dámy? Štuku zkusíme, to bych mohla být, ale tady jde se tento BF kot, jo. Nepoměr Ajzlik. Tyjo! Uah.
Ten mě prdí, prudí. Tady. Kde je? Tamhle. Ty vogo. Ten mě nakydal teda, hajzlik. Ten mě nakydal. Já ho taky trefil, ukáž, že by... Bouchl, ale jestli ho mám přičtenýho, to nevím. Máme se? Nemám, takže nebyl můj. Je to šáde. Je to kdo se šáde. Mohu si vybrat. Tady to Focke-Wulfa. 90. Tamhle ty nalítává nahoru, ten půjde na mě, hajzli. To víš, že jde na mě. Mate, ty ve, taky danej. A proč tady po něm vy nejdete, vy idioti? Tady tři letíte, blbci, blbí. To necháte, aby po mě střílel, ty idioti. No, to je parta hit taky. Taky trefil aspoň ty šmejde. Když mě už to letadlo moc nereaguje. Víte, jaký mušky, co se by to vychcípalo, ty. Ten červený motor, už to nelítá. Ještě zkusím tady toho šoupnout. Mě to nechce ani dotočit, to letadlo už nepomí zase jinej. No, to už neletí. Motor nula, už plachtím, ty jo. Prdlačku. Pak vymyslím, co budu hrát. Nějakou další igru. Je tam dal Diablo 3. Střílej, blbče. Teď si zmášně nabíjení. Já jsem Pako. Jsem Pakoš. Bylo od těch mušek se tady ale vyrojilo, tyjo. Kde to žilo přes tu zimu. Prohrajeme, dostaneme čoudy. Jako tým dostaneme čoudy. Tam je to Hčko, to otáčí na mě. Jo, to ví, že jo. Šmejt. Ale půda je kritický. A kritickýho zásaha. Já sice hořím a všechno, ale... Odpadlo mi něco.
Dochází palivo. Porážka. Jestli v týmu jsem ještě byl, no ty jo. 3 ku 5 hodně špatný na prdlačku. Já potřebuju ty své kolegy tady u toho. Nějak, ale tady klikni. Fikat. Ještě nic koupit. To nevadí. Bych zkusil USA, co tady mám za letadla? VR-13. Vindikátor bombardér s tím hlavy. Kdybych zkusil jedno kolo za Amerikány. Tak zkusím jedno. Zkusím tady změnit stroj, jestli mi to nabídne, ne, nenabídne. Tak zkusím jedno kolo za Amerikány. Vidíme, že budu tady rozčilovat. A když tak popřemýšlám, to bych si tam dal za jinou hru ještě potom na chvíli. Dneska mám takovou samomluvu tady. No to taky občas, jak říkám, není na škodu. Tak se pokecá, někdo mu neodporuje. Kam stále 4 kerující, což je super. Tohle tady jako eumerický. Ale kdyby tady bylo 40, to by mi vůbec nevadilo teda. Fakt, že ne. Ale já jsem rád aj za ty 4. Rád, kdyby trošku komunikovali. Ať si fakt nepřipadám jak blázen, který si povídá sám se sebou. Ještě ani netrefil. Až teď. Já tam k němu teď teprve dolítla ta kulka, ty. Je rychlej, ten ulítává. Zásah za 6 bodů, no to jsou zásahy. Pojď na mě z boku, ty. To teď ještě nemám náboje, ne. Když jsem u něho zrovna takhle kousek, tak nemám náboje. To by mě hráblo. A pak mě se střelí, ty. Ach jo, pane bože, Ježíši Krista. Tak zkusíme druhý letadlo. Peace shooter zase. Oh. A tamhle furt lítá, ty oni ho ještě nesundali, to má nějaký načítovaný letadlo. Až to je. Já zkusím tady to BB1. BB.
Prostě dobré. Pipistrello. Musíme letadlo Pipistrello. Letadlo, které se jmenuje Pipistrello. A nebo tady potom v kole už to povypínám. Vás tady nezdržuju dlouho. Proč po mě střílí někdo cizí? Letím na beat. Jak jsem dneska zavraždil velikánskou můru, tyjo, ale fakt velkou, takhle velkou jsem dlouho neviděl. Takhle velkou jsem dlouho neviděl, tyjo. Možná už to byl malý netopír, bych řekl. Mládě od netopíra. Ale musím říct, že se na toho novýho pejska těším docela. Sice je to takový, byli domluveni až později, ale těším se na něj. Takže chudá krabísek bude trošku pozadněnej. Ne teda u mě, ale myslím, že manželka se musí postarat o to štěněnátko. Netrefil. A já jsem opepřenej od koho? Od tohle? Už jsem červenej, tyjo. Píšutr. Přený letadlo, no. Já jsem za 6, tak to je... Rybujeme dvě naprosto stejný letadílka. Asistence. Někde leží nějaká mrtvola nebo co, ty asi. Mám ho. A máš to zadarmo. Ale dostáváme pěkně na prdítku. Dáváme pěkně na prdítku. All right.
už má lepší, no, ta Francia je lepší. To je. Trpěli jsme porážku, vracíme se. Já jsem byl v plusu, 3-2, dobrý. Das ist guten. Ježiš, pardon. Já tady to Havka teď zkoumám. Aha. Čína, tyjo, tam jsem nelítal. A Itálii už jsem lítal. Lesáč. Bitevní. Háč. Jíháč. Švédsko, kde jsem taky už lítal. Ahoj Milané, dobrý, děkuji za optání. Koukal jsem, že jsi dneska hrál Battlefield 5. Já teď přemýšlím, co budu lítat. Tady vezmu možná ty Italy, zkusím Italy. Já si chci docílit, když se mi to asi nepodaří, 20. level. Zkouším tak nějak, jak se dá. Jo, ty jsi hrál jako mulťák, jo? Já bych mulťák si zahrál Call of Duty 2. Tam bych si zahrál mulťák. Tenkrát to bylo dobrý, kdysi dávno, když to fungovalo. Ani nevím, jestli ještě fungují servery, to už asi ani ne. Jinak jsme dneska tady pařili Valoranta, pak jsem si dal Kingdomka, teďka letadílka. A pak asi tady, nevím, možná už tady po těch Italech půjdu si lehnout. A nebo jenom vypnu stream a budu ještě si chvilku hrát sám něco. Bez streamu, ale nevím, uvidím. A jak se máš ty? Vím, že to je z druhý. Já jsem to hrál single playerovku. Hrál jsem single playerovku. Do gladiátora bych možná mohl trefit, tyjo, to by měl být dvojplošník. Tam jsou obratný. Oni jsou fakt obratní, ty gladiátoři dvojplošníkoví. No, tak se tady dál. Bude kritický zásah, ale asi z toho nic mít nebudu. Fuj. Ale lítá mi tady mušek, pohoda, nulová návštěvnost, ale víš, jak to na... trojku.
Jo, takhle dvojku, jo, už jsem to pochopil, už jsem to pochopil. Už jsem to pochopil. Víš, já než mi to trošku dojde. Tady je těch letadel tak moc, ty toho si mám vybrat. Ještě základní střelivo, no, to je špatný. Mám asistenci jenom, protože mi ho někdo sebral. Otoč se, otoč se rychleji. Daleko. Základní munici. Už je daleko, uniká mi palivo. Zásadí za pár bodíků. Je v otočce, tyjo. A náboje mi došly. Já tady kroužím žlutej už, tyjo. Ruka už dobrý, Milane, děkuji za optání. Ruka už dobrý, příští týden jdu poprvé na trénink, už se netěším se. A začnu znova cvičit. Už mě to chybělo, jak prasetí drbání, jak koze drbání. To fakt těším. Na kuželky hlavně, znova na to cvičení. Jsem zkoušel, minulý týden jsem zkoušel 10 kliků, nebo dal jsem jich 8, to jsem 10 a to ještě bolelo, tak jsem toho radši nechal. Tak jsem toho radši nechal. No ale teď už by to mohlo být to. Děkuju. Jsem tady pepřený jak pepřenka teď, jo. Všichni do mě střílejí. Vykašlete se na mě. Mně už nefunguje motor, mám únik. Už to nezatáčí, už nabourám do zdi. Bum. No já jsem aj přistál. Tak nějak. A co ty dobrý? Anička taky dobrý? Zdraví oba. A co malý, taky dobrý? Zdraví je fakt, hele, v dnešní době nejdůležitější to zdraví. Fakt, že ano. To je dobře, kluci zlobí. Nějaký lak tady teďka. Kud si zlobí, víš co, ono na jednu stranu je dobře, že zlobí, když to teda není jako nějak echt úplně nejvíc, tak aspoň člověk, aspoň rodiče ví, že děti žijou v vozovkách, že jsou zdraví a to. Jestli tímhle s tím bitevníkem něco trefím, tyjo, protože jeho reakční reakce jsou opravdu. Když se otočí. No. Tak jsme se ještě srazili. Ale vypadá to, že jako tým vyhrajeme. Kdyby mohlo být víc bodíků. Musím tady dvojplošníka. Tak nemám kafíčku. Musím dvojplošníka, ukáž, hen. Otáčí pomalu, ty.
asi nebude žádná sláva, hintem, ty bude takový předpotopní, vypadá jak ze sci-fi. Dobrou noc, hele, vůbec se neomlouvej, Milane, díky, že jsi přišel na chviličku. To se vůbec nemusíš stydět. Ale víš co, ono teďka toho času na konci školního roku má málo, takže já jsem rád, že vždycky zastreamovat. A když se můžu chvilku někde podívat po známých, po kamarádech, tak jsem jenom rád, aspoň třeba na 10, na 15 minut. Takže to se vůbec stydět nemusíš vůbec. Tak děkuju moc. Koupil jsem trup lepší. Kolik mi chybí tady? 58 tisíc, ještě 5 tisíc, půl to. Dobrou noc, Milane, dobrou noc a děkuju, že jsi přišel aspoň na chviličku, děkuju moc. A dobrou noc. Krásné sny. Ať děti spí celou noc. No tak se někam připoj. Je tady komár, tady, to tady je hmyzu dneska. Normální. Obrovskou můru jsem zavraždil tady, ty vogo, to byl nějaký mládě netopír asi. Už skoro. Ty mušky malý postaný tady. Ale tím, že svítím, to jo. Jasně. Příště bude jenom lampička, ty jo, tady v tom horku. By se nelítali ty sajrajti. Hrňavý. Aby se nelítali. Tyhle. Ty dvojkový. Ty Italy moc nepamatuju. Tak dám poslední kolo. Pár tundru, rozmyslím se ještě během toho hraní, jestli budu něco hrát. To budu pokračovat ve streamu dnešním, teď konc. Ale určitě budu vysílat večer v 10 hodin. Takže opět opakuji, jste zváni, vítáni. Budu se číst, což jsem tady v podstatě ještě neviděl. Abych pravdu řekl. Kdyby tady někdo četl. To ten byl rychlej. Tvoj plošník. Lítá, tyhle, to jsou boje. Že střílej, dokud můžeš. Jak něco trefí člověk. Podaj, lítám s půlkou křídla, tyhle, to je boží. Posem. Mám asistenci, s půlkou křídla mám asistenci. To je hustý, další asistenci. To je hustý. Dutej jsem bez křídla. Za chvilku přijdu i o to druhý, teda o ten zbytek. Ale nahoru mi to moc nelítá, no. Ty vole, to je krutý tady, ty vole, já jsem rychlejší ještě tak on, ty vole. Doprava, když on doprava neotočí. Doleva ještě jakž tak, ale doprava netočí.
Jo. Jo. Tak tohle je dobrý letadlo, aspoň teď momentálně teda, to je hustý. Ty moje tady s půlkou křídla, to je neskutečný. Musím letět a dobít. Jestli máme někde nějakou tu přistávací plochu. Máme, ty, já se můžu opravit a už jdou po mně. Tam lítá ten komár velký. Já asi nedoletím do toho. To na ten, na letiště. To je hodně daleko. Jak to tam je? To nestihnu, tyhle. To nedoletím, to je škoda. Gašno, ty vole. Únik oleje. To zpomaluje to letadlo. Chlape, dej to, ty, to by bylo. S půlkou křídla, ty voga, tam dám tři fragy, no to je neskutečný oprus. Ty voga, že by se mě to podařilo, tamhle už vidím to letiště, ale jak tam najet? To mám podvozek a mám i obě kolečka. Bude držkopát spíš, než abych přistal. Ta mušky tady lítají, komáři. Ve té hmyz, já nesnaším hmyz a to říkají, že vymírá, tyjo. No to otravuje všude ten hmyz. Většině prudí, opruzuje. Dobře, že by se mi to nakonec ještě podařilo přistát. Pravice. To bylo hustý. Nakloň to doleva trošku. Ale on tam nedoletí. Ne, kouří. Já to... A teď už bude zdi... Ty fuko, já jsem profi pilot. Půlkou křídla. Neskutečný. Řídím se nějakého pavouka asi. Dva, ať to tady chytají. Vědí o těch mušek, to pokousne. No tak já to s půlkou křídla jsem doletěl na letiště, opravil jsem se a ještě jsem s tou půlkou dal 3 fragy, no to je opravdu super. Tak teď tam přilítnu. A nedám ani nohu, respektive ani křídlo.
Sedmej jsem byl. Kdybych ještě zkusil jednou ty Italii. Tady zkoumám Falco. Zeta, tam mi chybí kolik? 960 bodů. Ruku. Jsou co bombardéři asi. Frontový bombardér. Bitevní. Idiore. Polubore teda. Jáčka to 578 km hodině, ty vodo. Polgore. Vypadají hezky, ještě vyčetý. Jsem ještě stavěl letadýlka, kde si dám jako dítě pár, teda jenom jsem jich postavil. Zapoval, tak mám pocit, že tohle to tam bylo někde. Tohle. Vyčetý. Tady chybí. Tak zkusíme to ještě, zkusím to. Tak poslední kolo dám. Dám poslední kolo litání. Vidím, jestli ještě něco budu dát. Dát. To napřed dvojplošníka. Toho hroznýho, nepošklivýho. Tím asi nic nedám. Nimrod, to je taky dvojplošní. To je u Anglánu, Nimrod. Myslím, že u Anglánu. Musím doletět. Destroy enemy attacker and cover the allied ones. Ones or ones. Tam letí ten Ariete za ním, ty. Jeho vykydají tam ti dva, tyjo. Emir můj šmejdí. Tak zkusím Arietu. Arieto, Arieto. Je to nějaký rychlý letadlo, ne? Piko. O tomu nestíhám ani omylem. Co to je? Už má tryskový motor, ne vůbec. Já můžu maximálně toho Nimroda, ten dvojplošník. Toho Nimroda. Jestli tam teda doletím za ním. Zastihnu, jestli mě něco někdo nesestřelí. Jde dolů. Jseš můj, a jseš můj, kamaríde, teď jdu tady do výruboje, to budu dead hned, je tam BF-ko. Dal jsem mu critical, a zničený je můj. Tady to druhý, to Dietricha, ale toho asi ne. Ten nebyl můj. Dva killy. Spitfire, no, toho už asi nedám. Ten je to všechny lepší letadýlko, než tady ten dvojploštíček.
to Ahirko Brule, to je taky lepší letadlo, než mám já. Teď momentálně teda. Tam asi ani k němu nestihnu doletět, tyjo. Ten kopeček. Mě sundá ani nemrknout, tyjo. Ale tak co, zkusit ho můžu. Ani jsem ho netrefil. Ani jsem ho nelíznul. Je daleko. Já jsem ho ani nelíznul. To moc rychlý letadlo na mě. To hoří, kouří. Pojď sem ke mně, leď ke mně. Prosím tě, I-15. Aha, tak to jsem nějak nestih. To jsem nějak nestih, čete. No jo, Spitfire, MK1 sice, ale... Aha. Tady s tím jsem minulý kolo dal. Neměl jsem půlku křídla a dal jsem tři letadla, jsem dal ještě. To bylo dost dobrý. Daj hen. Ten KIčko. Letím. Tam letím. Leď. Nestřílej po mně. Máš kritiku. B. Poletím někam nabít. Už jak mám daleko v tu, asi opravím tu vrtuli. Je žlutá, taková nějaká. Víme rychlost, máme přistávací lapky a ty. Ten hen, jak se mu říká, kolečka. Neměl jsem půlku křídla a ještě jsem letěl přes 3/4 mapy, přistál jsem a ještě jsem se opravil s tímhle tím letadlem. To je docela hustě to šlo, bylo dobrý. A vypnul motory. To zkusím opravit. Už bude asi ale konec. Jako jedný to ne. Jsem v plusu, to je důležitý. Vyhrajem, já jsem tam měl zůstat v té bojové vřavě a pomoct jim. A ne se letět, ošetřit, teda ošetřit, opravit. Ty mi prohrajem kvůli mě, ty. Já blbec jsem se letěl na letiště nechat opravit. Zdání bylo sice pěkné, ale mě opraví, tak bude konec a my prohrajeme. Prčit. Letí ten komár velký? Ne, to není to velký. To... A pak to lítá ještě. Nestihnu. To už nestihnu. Je půl druhé pryč. 4 hoďky stream, to už jsem dlouho nedával, takhle dlouho.
Že bych stihnul ještě, ne, že... nestihnu. Nebo tak to, kdo vyhraje, tam jsou ty čárky, ale my asi, nebo premíza, to není vítězství. Tak jo, takže lítání končíme. Ježiš, pardon, někdo asi na mě myslí. To prkeny ohrady. Ale kompresor, budeme mít rychlejší běh. Pro 6 km. Nechci se teď delit ani. Takže na 20. level mi chybí 4000 bodů. Prachu nějaký mám. Takže létání skončíme. 2 minutky budeme v chatu. Ani ne, možná 2 minutky, jenom se rozloučím. Asi se rozloučím, jsem opravdu už tak neospalej, to ne, to jako ne. Vůbec, právě naopak. Ale na druhou stranu, když si nepůjdu lehnout, to bylo tak čertvý, kdy budu dneska vstávat, pak bych zase sice spát zítra, nebo půjdu spát až zítra v neděli, že bych nešel spát zase. Takže, protože jelikož a poněvadž, teda půjdu pravděpodobně natáhnout, koukat na telku ještě chviličku, u toho si usnu, tak se s vámi rozloučím. Moc děkuju za přízeň. Ne za přízeň, ale jako za přízu, ale za přízeň. Děkuju vám krásnou dobrou noc, skládejte básně, ve spánku, něco hezkého, ať vás nic nekouše. A množte se. A je to zase něco jiného. Krásnou dobrou noc všem a děkuju, děkuju. Mějte se krásně.